Dobrý večer. Kdyby třeba nějaký neznalý cizinec sledoval zprávy za poslední týden, nabyl by dojmu, že kromě afér Jana Kalvody se v této zemi nic jiného nedělo. Cizinci nevědí, že to je jenom takový folklor jako pálení čarodějnic nebo vynášení smrtky a že život jde samozřejmě dál. To ostatně uvidíte v dalším vydání pořadu Na vlastní oči. Díky záměně glukózy za chlorid sodný zemřel třídenní chlapeček. Příčinu smrti se však matka dozvěděla až z denního tisku. Oslavy 50. výročí osvobození Osvětimi proběhly za účasti desítek státníků a politiků. Přesto jsou mnozí bývalí vězni s průběhem nespokojeni. Lidé se baví obyčejně. Pro některé je ale největší vášní být neobyčejným zbrojnošem, vojákem nebo dokonce indiánem. Skrz nebezpečnou děčínskou křižovatku se jezdí ruská ruleta. Aniž byste o to stáli, do hry se můžete dostat i vy. Přišel nám dopis od matky, které loňského května zemřel v plzeňské porodnici třídenní chlapec. Možná si na ten případ vzpomenete, šlo o záměnu glukózy za chlorid draselný při přípravě kojeneckého čaje. Dnes se maminka pozastavuje nad tempem, kterým se případ vyšetřuje. Upřímně vzato nechápu ani já, co se na vteřinovém omylu laborantky může zkoumat 8 měsíců. Vlastně jsem ho měla u sebe na pokoji a 17. května jsem usnula asi jako v 9:30 nebo kdy. A ve 2 hodiny mi probudila zdravotní sestra a jdu za lékařkou, že mi něco poví. Malýho jsem neviděla v postýlce, tak už jsem si říkala, že se něco stalo. No a potom mi paní doktorka řekla, že malý umřel a že zatím neví na co, takže ráno udělají pitvu. No, potom jsem vlastně čekala, že mnou přijde paní doktorka, ta mi řekla, že se jedná o syndrom náhlého úmrtí. Dominik se narodil jako naprosto zdravé dítě. Ani jeho první pitva neprokázala, že by trpěl nějakou vážnou nemocí. Syndrom náhlého úmrtí, na který umírají zdravé děti bez zjevné příčiny, byl proto logickým zdůvodněním. Pochybnosti o pravé příčině smrti se objevily až poté, co i dalších 11 dětí...